Káva, co si tady třeba, to nevadí. A jdeme napostat nahoru. To je nějaká sranda, ne? Tak. Teďko hovno vidím. Tak. Poslední den, pátek 13. Nahora. Musím to sjet ještě jednou dolů. Dobro, jsem. Strašně nudná. Jo, předtím jedu s tím, teď to jedu sám. Ty středečka. A jedu sám. Přede mnou tři, předtím taky tři. Před ním a dva. No. Já to za mnou jdu čtyři, že jo. Jak sranda. Je to krásné. Ok, je to krásné. Ale tam nějakou pomoci. Robiš tam, jde už nahoru. Sranda. No to blbý, protože já i tam budu jezdit. No nevadí to. Teď nic posledního žaru jedu dolů, ještě pojedu, jestli já. Bude prde, protože já musím dolů. Já musím vrátit prkínko. No nevadí, no, nevím, kolik mám času, ale stíhám to snad. Chci vrátit kartu a prk, no. A doufám, že vrátím obojí. Další večer. Robička se líbí. Vyšlo jde rychle s naším. To je bordel. To je nechce. To je roba jde. Jako pce, jako. Myslím vlastně. Nechcelý. Jde. Určitě. Je na naší grobu. Nechce, jde. Aby mi to sníklo. Zvedne si to, aby ho to nevrdilo. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.
úplně v teple. No, ale v teple. Už nebudu natáčet, tak si jdou, hned pojedu. Pojedu. Ať musím do tohohle.